Vítejte na kanálu Paolo Yamaha CZ a dnešní tip pro kameru GoPro 8 Hero Black je v podobě triální nabíječky baterií. Ukázali jsme si, že dekodované baterie Telesin jsou plnou náhradou za originální baterie GoPro. Další příslušenství od firmy Telesin pro kameru GoPro 8 je v podobě triální nabíječky baterií, kterou lze koupit samostatně anebo v setu s bateriemi. Právě se díváte na obsah balení setu, to je nabíječka, 3 kusy baterie, USB-C kabel a 3 pouzdra na baterie. Nabíječka má na dotyk příjemný pogumovaný obal, madlo na přenášení, za gumovou krytkou se skrývá USB-C port. Firma Telesin prohlašuje voděodolnost výrobku. Za informační samolepkou se skrývá otevírání obalu. Zatlačte na toto místo a současně otevřete horní kryt nabíječky. Vložte baterie Telesin správnou orientací do slotu a jemně přitlačte baterie dolů. Stejně tak můžete dobíjet i originální baterie GoPro 8. Napájení, tedy provoz nabíječky, je signalizován modrou diodou a stav baterií je signalizován: červená dioda nabíjí se, zelená dioda nabito. K provozu nabíječky použijte za prvé USB port, například počítač nebo moto USB nabíječka, za druhé cigaretová zásuvka s adaptérem, například v autě, a za třetí síťová nabíječka, například od mobilu. Nejedná se o rychlou nabíječku, takže v případě opravdu plně vybité baterie počítejte s časem nabíjení přes 2 hodiny. Do horního víka nabíječky si můžete uložit micro SD karty. Jako velmi praktickou záležitost vidím funkci čtečky SD karty. V případě nabíjení baterií skrze USB port počítače máte zároveň možnost pracovat se soubory na vaší SD kartě. Za málo peněz hodně muziky a zdá se, že tato nabíječka od firmy Telesin bude šikovný pomocník pro vaši kameru GoPro 8 Hero Black. Díky za sledování, mějte se pěkně, zase někdy příště.